Ahoj, vítám u naslouchání. Mnoho z nás v současnosti prožívá náročnou situaci. Každý ale v životě zažíváme jak zisky a úspěchy, tak i ztráty a neúspěchy. Dostáváme tak šanci zesílit jak po duševní, tak po citové stránce. Z každé obtížné situace se ale můžeme dostat, protože škola života je moudrá a láskyplná. Ke každému z nás přichází jen to, co z pohledu vyšší moudrosti potřebujeme. I když se může zdát, jako by se svět kolem nás zbláznil, nemusí se to stát realitou našeho života, pokud se ji naučíme vědomě spoluutvářet. Nenechme to, co se děje okolo nás, ovládat to, co se děje v našem nitru. Vše je to zkouška a příležitost co nejvíce rozářit naše vnitřní světlo a ukázat naše skutečné kvality. Nedošli jsme do tohoto bodu proto, abychom v něm navždy zůstali. Ať už nás tíží současná situace ve světě, existenční anebo zdravotní obtíže, špatný vztah, ztráta přátel nebo cokoliv jiného, tak nezapomínejme, že je vždy naděje, že vše nakonec dobře dopadne a každou situaci můžeme obrátit v dobré. I když to nemusí být jednoduché, zvládneme to. Je to test našich skutečných kvalit a toho, co jsme si již ve škole života osvojili. A co tedy můžeme dělat, aby naše obtížná situace nakonec dobře dopadla? Připomeňme si, že žádný vnitřně silný člověk neprošel snadnou minulostí. A nenechme se tím, čím v současnosti procházíme, negativně ovlivňovat. Snažme se žít jednoduchý život a dopřát si jak čas o samotě, tak čas s dobrými přáteli, kdy můžeme načerpat novou energii. Někdy máme pocit, že nám nic nevychází, ale nevytvářejme si svým přístupem další problém. Nepřilévejme svým postojem olej do ohně. Protože klidný přístup dokáže nesmírně mnoho a může sklidnit každou náročnou anebo výbušnou situaci. Snažme se tedy za všech okolností zůstat v klidu a zachovat si odstup a nadhled. Rozčilováním se situace nezmění. Někdy jsou chvíle, kdy se kazí vše, co se zkazit dá. Dovolme si to prožít a cítit vše, co prožíváme. Snažme se brát situaci s nadhledem a uvědomit si, že se život neděje náhodně, ale odpovídá nám na naše myšlenky, slova a činy. Neútočí na nás, ale poskytuje nám příležitost ukázat naše vnitřní kvality. Když jsme postaveni do těžké situace, učme se ji přeměnit. V těžkých dobách máme vždy příležitost udělat velký pokrok. Problémem nikdy není situace samotná, ale to, jak se na ní díváme a jak rozumíme tomu, co se odehrává. Pokud změníme své nastavení a způsob, jak se na ní díváme, tak se změní i celá situace. Proto různí lidé prožívají a interpretují tu samou situaci zcela odlišně. Je třeba, abychom na situaci nereagovali nevědomně.
Když se nám věci nedaří, tak se místo rozčilování zeptejme, jaký další krok bude ten nejlepší. Zastavme se a podívejme se na situaci z odstupu. Uvědomme si, že je to jen určitý úsek na naší cestě. Nedovolme proto, aby negativně ovlivnila celý náš další život. Každého z nás někdy něco vyvede z míry. Ego nám může našeptávat, že musíme hned něco udělat a pak bude vše perfektní. Ale nic hodnotného nevznikne hned. Vše potřebuje svůj čas k dozrání. Naslouchejme tedy místo ega svému nitru, které nám říká, že když dokážeme být klidní i v době, kdy se nám nic nedaří, tak vše nakonec dobře dopadne. Déšť je nezbytný stejně jako slunce. Aby situace dobře dopadla, najdeme v ní to, co nás přišla naučit. Jakákoliv zkušenost může být cenná, když se z ní poučíme a staneme se moudřejšími. Připomínejme si, že náročné časy utvářejí silné lidi. Když někdy potkáme někoho, kdo se dokáže usmívat i v těžké době, je to ne proto, že má snadný život, ale že toho mnoho zažil a dokázal překonat. Naučil se i tu nejtěžší situaci proměnit v to nejlepší a nedovolit vnějším událostem, aby ovlivňovali jeho vnitřní stav. Pokud je situace těžká, nic nám nevychází a vše vypadá špatně, udělejme něco dobrého. Tím vneseme do situace jinou kvalitu a budeme se cítit lépe, protože prožijeme to, že nejsme bezmocnou obětí situace. Nezapomínejme, že každá situace má řešení. Pokud pochopíme, co nás přišla naučit a poučíme se z ní, pak na ní vyrosteme a posune nás dál na naší cestě ke zralosti. Každý den přináší něco nového, co může situace změnit k lepšímu. A tak neprosme o dny, které jsou snadné, ale o sílu k překonání těch těžkých. Tak, ať se vám daří přeměňovat co nejvíce špatných situací v to dobré. Mějte se co nejlépe a co nejvíc radosti.